V minulém díle jste viděli Vancouver Island, můj druhý domov. No a teď zbývá poslední věc, najít Máti. Kde máš Douglasa, kde máš auto? Tam ten fialový. I haven't checked the weather in a few days. Tak jsme si dali malou procházku po předměstí Campbell River. A je tady jedna věc, kterou vám chci ukázat. Tady v Campbell River je totiž takový umělec, který z naplaveného dřeva neboli driftwoodu dělá zajímavé sochy. A různě je tady umísťuje po Campbell River a ty se můžeš fakt bavit několik let tím, že chodíš a objevuješ, kde on nechal ty sochy. Přičemž jeho asi nejznámější nebo největší socha, kterou udělal, tak je tady tahle velryba. A čekujte to je prostě poskládaný z jednotlivých kousků. Jo, to je prostě dřevo po dřevu, kousek po kousku, pozbíraný až takhle do celého toho tvaru toho zvířete. To je prostě jako naprosto úžasný. Vždycky z toho nechápu. A je tady těch soch několik desítek, snad možná. Já jsem viděl max polovinu třeba, ale tahle je moje nejoblíbenější. To je fakt jako něco úplně jiného toto. Kousíček dál je jedna taky moc pěkná, tu vám ukážu teďka, půjdeme tam teďka. A ta je taky jako v topu, takže jdeme tam. A tady, tohle je jako hodně velká pecka. Tady máme alosaura. Tohle je jinčí, co? To je jako jiný borec, že tohle poskládal. To jako čumím tady tohodle. Aha, tady to je vidět, no. Protože ona byla přemalovaná, že jo, ta velryba. A čekuji, jak má i to oko. To je prostě zlý. A takhle to prostě v Campbell River funguje, no. A když jsi prostě na okraji města a tady ti okusujou jelení moje křeno. No a prostě to je to, o čem mluvím. Prostě jdeme na halus tady, vole, pěšky domů a potkáme, vole, tady prostě další jednu z těch soch, kterou jsem vůbec navíc neznal. Vůbec nevím, že je tady. Je to, předpokládám, orel, ale jako zdar. No a prostě halus. Jinak jsme poslali mamu s Dagem, Dag je náš kámoš tady. Tak jsme poslali dom a rozhodli jsme se jít pěchat, tady asi 5 kiláků domů. Půjdeme vlastně podél moře až do centra Campbell River. Jinak Campbell River je velký asi tak jako, já nevím, Vyškov, prostě rozlezlej trošku. Má podobný počet obyvatel. Takže maličký. Ale dobrý, no. Tady jsme i kabrčko. Americký Vyškov. Je to takový americký Vyškov, no. Třeba tady prostě naproti hnedka. A jedeš si. Top baráky, no. Je to tady celý prostě takový jakože v topu, no. To nejde nějak říct, co, Fildo. Canadian Dream, ty vole, tady, pičo jede zrovna. Canadian Dream, vole. Takhle to vypadá, no.
Je to jako USA, no, akorát bez střeleb na školách a s javorovým sirupem prostě. Tohle je asi nejstarší socha, co tady je. Mýval, jestli to nepoznáváte. On vypadá trošku už jako Yoda, ale je to mýval s kanadskou vlajkou. Vždycky měl něco kanadského na sobě. A je to jedna z nejstarších soch, nebo nejstarší, kterou já osobně jsem našel. Takže pokud najdete jinou, napište mi do komentářů. Tady jsme potkali hnedka další zajímavost, jako 50. rovnoběžka, která prochází přesně tudy, takže poprosím Filipa, aby se postavil na 50. rovnoběžku a bychom se mohli zvětšit. Tak, teď jsme na 50. rovnoběžce. A 50. rovnoběžka je zajímavá taky tím, že prochází Prahou. Takže my jsme u stejných zeměpisných sračkách jako vy. Takže není si co závidět, jenom tady je to mnohem hezčí a jsou tady mnohem příjemnější lidi. Nicméně, it is what it is, jak říkáme my Slované. První den celý v Campbell River a naše první zastávka je Elk Falls, velký vodopády, které jsou hnedka za naším barákem v podstatě. A je to vlastně i pro mě, pro Filipa první setkání teďka s tím klasickým severoamerickým deštným pralesem. Ono málo lidí ví, že on je to v podstatě opravdu deštný prales, jo, z definice. Akorát je to něco trošku jiného, jak jihoamerická džungle, ale je to prostě, já vám to ukážu. Takhle to tady prostě vypadá. A mezi tím no, jo, tady minule chodili lidi dolů právě přes tu kládu, no. Cool. Tohle jsou jedny z největších vodopádů, co jsou tady v okolí. Ono to není pořádně vidět, ono to padá do takový hluboký rokle. My ani náhodou teďka ještě nevidíme na konec toho vodopádu, jo. To teprve začíná tady a pak to uvidíme možná líp z toho mostu. Podíváme se na most. Takový rodický propadák. Tohle je fakt jako v okolí moje nejoblíbenější místo. Okay. Wow. No a kousek za Campbell River, kde bydlíme, tak začíná Národní park Strathcona, což je fakt jako moc krásný a asi největší národní park tady na ostrově. A teďka následujících pár dní do něho budeme dělat menší výlety a koukat, co je tam pěknýho. Dáme nějaký treky, to musí být v Kanadě. Problém však nějakých jezer nebo ne problém? A čekujte, jak to tady vypadá, hele. Přirozený spůlky umělý, protože tady, jak se zužuje za Trestle Bridge, tak je Strathcona Dam. Jo. See that. Wow. Ty kráso. Tak Strathcona Park zatím je jako dobrý. Wow. OK. Jsme docela vysoko. Tak to jo.
Tohle jde. A tamhle někam dolů teďka půjdeme. Tam krásně. Dá se tam krásně jít. Taky to vymletí od té vody. No. Tak jo, tady tohle místo se jmenuje Myra Falls. Je to jeden z nejhezčích vodopádů tady v celé Britské Kolumbii. Cesta sem byla v pohodě. A je to prostě nádhera, čekujte to. Já se snažím, abych si tady nezlomil teďka nohu. A Filip je tady někde dole u Lower Falls. Tak ho pojďme najít. Tady ho máme. Tak co, dobrý? Jo, tam dole je to prostě taky mega pěkný. Wow. Tady jsou Lower Falls. A tady jsem já. Tak teď jsme na úplně mým nejoblíbenějším místě v celém Campbell River. A to v ústí řeky, podle který dostalo celé město jméno, což je támhle. A takhle ústí právě semka do moře. Tady máme nějaký přístav na letadla. Je to tady prostě nejvíc v chillu celé místo. Mám to tady prostě mega rád. Čumte na to. Tohle je život. Kurva. Chci vám tady ukázat další ze soch toho umělce. Tady má, podle někoho je to liška, podle někoho je to vlk. Je to takový jako liškovlk. Čekujte tu káru. Prostě Amerika v Kanadě. Chápete? Ten nádher. Tady naproti taky, vole, dobrý. No jo, no. 6 litrů. No, konečně jsme mým nejoblíbenějším, druhým nejoblíbenějším fast foodu, DQ Grill. A dal jsem si tady tuhletu totální prasárnu. Jo. Cibulový kroužky, to úplně miluju. No. Odcházíme z DQ
No a mama nám psala, že tady byl spatřený medvěd teďka, před půl hodinou. Takže se jako pokusíme se dostat nějak domů. Musíme zas přes ten kopec. Tamhle na vrchu bydlíme. Ale musíme se tady dostat přes ten kopec, no. A tam je jako les všude, kolem těch stran toho. No, tak jsme z toho takový nešťastní z těch medvědů tady. Je jich tady prej strašně moc. Všude jsou cedule bacha, včera jsme tady viděli medvěda. Pak, vole, mají tady nějakou aplikaci na medvědy, vole, kterou mama sleduje. Tady mají vyřezanýho medvěda. Tady mají vyřezanýho medvěda, ještě ke všemu, aby toho nebylo málo. No a prej, že před půl hodinou, no, tady byl někde. A třeba si žere všechny tady ty fenťáky, vole, co já vím. No tak, let's go. Pozor, tohle se nesmí. Jo. Co? Přes 2 pruhy jet. Tak jsme právě přijeli do Gold River, do místa, kde končí silnice. Mě vás někdy zajímalo, jak vypadá fakt jako konec silnice, jako konec. Tak to vypadá takhle. A tam je moře. Jo, touhle dálnicí, nebo touhle silnicí jsme jeli teďka asi, nevím, prostě 150 km. A ona takhle končí prostě v mořu. Dál už to prostě nejde, takže tady necháme teďka auto a pojedeme na ostrov, který se jmenuje Nootka Island. A na tom ostrově nejsou vůbec lidi, nejsou tam silnice, takže auto necháváme tady. Není tam vůbec nic, budeme tam jenom my. Takže to bude fajné. Jsem zvědavý, jak to tam bude vypadat. Ale celkově tady to vypadá prostě všude dobře, čekujte. Máme letadla, ale tím bohužel neletíme, jedeme lodí. Ale to je hezky, co? Takhle po ránu, akorát je zima, trošku. Je mi kosa, nebudu říkat, že ne, ale to se zvládne. Tady už čekají další turisti, co pojedou s náma. Začíná se to naplňovat. A tamhle je naše loď. Bude tady víc fouk. Ano, je mi to jasný. A taky máme trošku cargo ship. Co říkáš? Že máme trošku cargo ship. Tak slunce už skoro úplně vyšlo. Loď už startuje. A my za chvíli se vydáme tady po tom soundu. A plujeme. Oh yeah. Vyjíždíme z přístavu. A teď nás čekají 2 hodiny plavby tady nádhernou přírodou. Ukážu vám, jestli to uvidíte proti slunku, asi moc ne, ale za mnou je to hezčí. A jdem.
Paranoia, moving, dancing like Madonna into the groovy. Stop the rock, can't stop the rock, you can't stop the rock, can't stop the rock, you can't stop the rock, can't stop the rock, you can't stop the rock, can't stop the rock, you can't stop. Teďka děláme nějakou zastávku, než budeme pokračovat dále tam tím směrem a zastavujeme tady usádky plný lososů. To vyskakujou z vody, ono to asi nebude vidět na kameře úplně. To zkusím přiblížit. Jo, ale prostě tam je sádka plná lososů, ti vyskakují úplně z vody. Já myslím, že jim vadí ten randa. Možná taky, no, pod vodou, že jo. No, on zkrátí tady to jedno rameno a prodlouží to druhý a tak to jezdí. Ale takhle, víš, jako k nám a k němu. Aha, tak to netuším. Ale to bude krmení pro ryby. Jo, Máti říkala a je to takový jako logický prostě, jo, že tady máš furt x stejných pytlů naložených něčím, co jiného takového by tady potřebovali, než prostě tuny krmení pro ryby, no. tak je to tak. No. Dáváme oběd na lodi, čili con carne za $8, chicken soup za $8, jako lidové ceny. No a takhle my si tady žijeme, no. Jestli vidíte tady tohle pobřeží, tak tohle je místo, kde kapitán Cook se jako poprvé přistál a vylodil v Severní Americe. A to z důvodu, proč si vybral tady tohle místo, je z toho důvodu, že tady bylo nejméně skalisek a nejméně jako útesů. Takže v podstatě tohle bylo jediné místo na celém západě, kde on mohl reálně přistát. A bylo to, tuším, v roce 1778 někdy. Awesome, thank you. Jelikož jsme na západním pobřeží, který je otočený do Pacifického oceánu, máme tady varování před tsunami. Prej to tady prostě občas jako bývá, i když to samozřejmě není tak častý, jak třeba v Japonsku nebo jinde, kde jsou tsunami hot zones. Ale prej po druhé světové válce, někdy v roce 1948, tak tady byla velká tsunami, která smetla prej město Port Alberni, který je, když se podíváte na mapu, poměrně dost ve vnitrozemí, takže to musela být sakra velká tsunami. Jo no, i tohle se tady může stát, ale furt je Kanada nejlepší země na světě, to si zapamatujte. Tak jsme konečně zpět v Campbell River po celým dlouhým dnu. Tak jsme si řekli, že si zase zajdem s Fildou tady udělat nějaký mecheche. Žádný drogy. Mámo, to nejsou drogy. V případě, že tohle sleduje moje máma. Tohle je legální. No. Ale jsme na takovým jako haluzovým místě, to vám ukážu hnedka. Vedle tady máme kamoša. Kamošku, co zalíva? Tady máme jednoho kamoša. A tady další. Wow. Takže co, kolik jsme jich už viděli, já už to ani nepočítám, ale podle mě máme tak 6, možná 7 soch tady tohodle umělca, který jsme našli, no. Ještě nám jich tak jako 10 zbývá. Třeba je najdem všecky. Tady teďka ten plot, kolem kterého jdeme, tak to je indiánská rezervace.
To je prostě půda, na kterou my oficiálně bez pozvání nemůžeme vkročit. A je to pod samosprávou nějakého toho kmene. Já nevím, jak se tady tenhle konkrétní jmenuje, ale je z něho ten náš kamarád Duck. No a je to prostě, jsou to místa, které vrátila kanadská vláda tady těm místním obyvatelům. Se jim správně samozřejmě neříká indiáni, ale tady First Nations. No a oni si tam nějakým způsobem hospodaří. Jo, u vchodu je nějaká závora, tam musí člověk ukázat pozvánku nebo se prokázat, že je z kmene a pak ho teprve vpustí. Hej, počkej, a nemáte ten beer spray náhodou? Beer spray. Nepotřebujeme beer spray. Ale medvěda možná potkáme. Zase. Neváhejte a kupte si náš nový beer spray. Zbaví vás žízně i medvědů. Moje oči, myslím, že umí. No, nicméně jdeme teďka na takový trek. Podívat se na jednu věc, která už tam není. Ono to zní takhle možná divně, ale dává to smysl. Hnedka to vysvětlím. Příběh je ten, že tady kousíček od Campbell River je pasáž, která je strašně úzká a vprostřed té pasáže, kterou proplouvaly nákladní a obchodní lodě, tak byla těsně nad vodou a hodně pod vodou nějaká skála. A hrozně blbě se to vyplouvalo, jenom co se počítalo, tak tam ztroskotalo 119 lodí. Tak se konečně v roce 1954 rozhodli, že tu skálu odstraní. A to odstřelem. A vykopali normálně ze břehu štolu, která vedla pod vodou, pod tou pasáží, až přímo do té skály. Tu celou provrtali zigzag a nastrkali do ní výbušniny a v roce 1958 odpálili. A byl to obří výbuch a byla to v té době největší nejaderná exploze na světě. Jo, takže se jdeme podívat na tu pasáž, kde se to stalo, jsou tam pěkný výhledy. Ten už tady jede na Zemana. Si myslíš, že je na Vysočině. Ty vole, čekujte, no. Jo, já do jedné jsem tam seděl s nima. Oni pak ještě, vole, asi půl hodiny tam chlastali, ale já už jsem šel spát, já jsem starý. Prosím ti, vole. Musím šlapat tady druhý den ráno. Nemůžu mít kocovinu. Wow, první viewpoint. Jsme v nějaké zátoce. Teď to teprve začne, no. Tohle je ten první, začíná počáteční viewpoint. A odsaď půjdeme někam tamhle nahoru na tu pasáž. Tady jsme na druhém viewpointu o pár set metrů výš. Takhle máme před sebou v zátoce lodě. Já udělám takhle. Projde. Přesně tak, jak nám radili domorodí indiáni. Že? Jo. Prostě se s nima na té cestičce vyhněte. Nejlepší rada, jakou jsme dostali. Tady budou ty dráty na tu kvadru. Aha. Jo.
Přímo před náma. A hlavně ta zátoka jako. To je jako jinčí. Nádhera tady. Že? Je to tady? Je to tady. Jako prý, když je příliv, high tide a valí tady ta voda víc, takže se ty víry furt dělají. Teďka je asi, hele, teďka už je nejplnější high tide. Takže už to nevalí, teďka to bude klesat. Dívej, kolik je tam vody. Jako mazet, neříkám nic, se semka dostat. Čekal jsem, že to bude krapet jednodušší, ale nebylo to vůbec složitý. Nebylo to vůbec složitý, dal bych to klidně znovu. Každopádně tady je vidět v tom mořu, jak se to čeří, jak tam dole jsou vymletý zbytky po tom Ripple Rocku. Jo, ten byl tady přímo prostě pod náma, obří výbuch, prostě pá! Chcípný skálo. A je to. Nádherný tady. Krása. No a teď se naženeme, dáme si tady sváču a pofrčíme nazpět, no, ať mama nečeká. Má nás odvést, tak ať tam není moc dlouho. Ty, čo jsou nějaký šílený sýrový sendviče. No dobrý, vajíčková pomazánka. No, to jsme žrali v Tokiu furt taky ty tousty s vajíčkovkou. Nejlepší. A máme tady medvěda v lokalitě. Byl viděný, dneska je 18, tak včera. Včera byl viděný. A je tady fireban. A teď na mě volají, máme jít podívat na nějakou mapu. Tak se jdem podívat na mapu, kudy půjdem. A bude to velmi pěkný hike. Ano, jo, no tak tam je 17. tady je 10. 17. bylo včera, já vím. Okay. Ještě, že nemáme ten bear spray. Nedošel až sem. Jo. Takže začínáme tady. Ano. Paradise Meadows sem na rozcestí. Prosím pravou větev, sem. A odsud začíná teda ten trek. Sem. A pak doleva už. A pak už doleva, všude to bude popsaný. Tady budou ty plošiny na stany. Super. A tady pak se otočíte. Na Battleship Lake. A tady jsou ty vyhlídky na tom Battleship Jo, Lake. takže těsně jakoby na jižním konci Battleship Lake jsou ty výhledy. Dobře. Teď se právě nacházíme v jednom z nejhezčích míst tady v okolí Campbell River.
a to je Paradise Meadows na Mount Washington, je jedna z nejvyšších hor, co tady vůbec máme. A je to tady fakt jako nádherný, sice je letos málo vody, ale to nevadí, půjdeme teďka na trek s Filipem kolem 2 fakt krásných jezer, takže uvidíte spoustu z takové pravé kanadské přírody a věřím, že si tenhle trek užijeme, má kolem 10 kilometrů, zkusíme nakrmit nějaký ptáky z ruky, co se tady dělá, takže uvidíme. Let's go! No dámy a pánové, ať si ukrátíme tady nějak chození po trailu, tak tohle je většinou doba, kdy ve videu řeknu něco špatného o té destinaci, ve který jsem. Jakoby co mě vadí, co se mi nelíbí, co je v tom Spojeném státě špatně. No, teďka mám trošku problém, protože nevím, co mám říct. Jestli největší věc, co mě štve na Kanadě, je, že já nevím, že javorovej sirup je moc sladký, no. Asi. Ne, dobrý, ale je jedna jediná věc, která mě tady jako vytáčí, jako fakt vytáčí, a to je cenovky v obchodech. Protože pokud jste někdo byl v Severní Americe, tak moc dobře víte, že ceny, co vidíte na cenovkách, tak nejsou konečné ceny. Jsou to ceny před taxama. Takže ke každý ceně, co vyplatíte, si musíte připočítat 1 nebo 2 taxy, jak DPH, kdybyste měli v obchodech ceny bez DPHček. Jo. Což je úplně debilní, protože vůbec nevíte, kolik platíte. Jo. Je to jak kolo štěstí u Mountfieldu. Prostě vůbec člověk neví. No, tak tohle bych asi tak řekl, že je jediná věc, co mě na Kanadě fakt vytáčí. A nemám víc co říct. Hele, čekujte, co Filip našel. Ty vole, jestli v tom něco bude. Poklad jsme našli. Wow, našli jsme love, karty, jaj, jsme boháči. Jsme boháči. Filipe! No, dobře, my to odevzdáme i s těma lovama. Love si vezmu, kolik tam má schválně, paní? Je tam řidič a jenom $5. $5! Ale tady je víc. Díky. Jo, tady je víc. Tady je víc. Tady je? 20. Pičo, tam má tam tak $100, ne? Bude mít 65 $. 65 A řidičák a všechny karty, úplně everything. Dobrý, tak máme poklad a pak se zeptáme, kam to máme vrátit. Tak no. ho berem sebou? No jasně, určitě to tady nenechávej. Třeba dostaneme 10% nálezného z $65, kolik to je? $6,5. Koupím si, vole, kafíčko, vole, u Tim Hortons. Ale dobrý, karma je lepší. Small burger si koupím někde. Tak jsme u Mackenzie Lake po 3,5 kilometrech a máme tady hezkou ceduličku. Nejenže je tady medvěd v okolí, teďka je to i puma. Co budeme dělat? Jak ty ptáky. Já si asi sednu, já udělám to, co by udělala Verča. Si sednu na placatej šuter a budu usedavě plakat. A tohle je Helen Mackenzie Lake. Hello. Wow. Oh wow. Pojďme tam. První ze 2 jezer, kde dneska budeme,
Tady dáme sváču, převlíkneme se, jsme tak v polovině cca. Takže tady dáme menší pauzičku. Já předám batoh povolanějšímu. Těšíš se? Ještě nejsme v polovině. Dobře. Tak. Malá informační zastávka u jezera. Jsme pořád u Mackenzie Lake. Ale byl jsem dnes let starý, když jsem se dozvěděl, co znamená Kanada. Slovo Kanada má význam a znamená to v indiánském jazyce, nebo v jazyce prvních národů, jak se tady správně říká, vesnice. Takže to vlastně obydlená zatáčka, tady takový Vyškov, ta Kanada. No, pokračujeme dál. Vám ukážeme, jak se tady skladuje jídlo, když jste v kempu, protože jídlo přitahuje medvědy, tak tady mají takovýhle na to speciální boxy, kde si schováš jídlo a je tady takový jako prostě speciální systém, kdy vy musíte strčit ruku takhle a tenhle je nějaký sas. Ne, dobrý. Prostě je tam o ten jeden pohyb víc, než zvládne ta medvědí pracka, jo. Odnese celý. On to odnese celý pravděpodobně, ale takhle se prostě skladuje jídlo tady, no, protože jinak by ti to sežrali, no. No a tady už jsme došli k druhému jezeru dnešního treku a to je Battleship Lake. Takhle vypadá. Nádhera. Tu zatočit tady. Myslím si, že tam byla právě ta židla. Uvidíme. Jo, to je to místo, který jsem chtěl najít. Tak není toto, ale jako paradise. Je nice. Tak jsme opět v centru Campbell River, konečně doma. Čekáme, až nás Máti vyzvedne na parkovišti v obchodáku. To je nejameričtější věc, co jsem kdy řekl. Chcete vidět americkou sanitku? Snad se nikomu nic nestalo, ale dívejte na americkou sanitku. Ne, hasiči. A tak máme bear spray. Dáme. Kdo ho použije? Tak jak chcete. Ne, samozřejmě necháme posoudit riziko tebe, abychom si neukousli větší sousto, než by jsme dokázali pokousat. Ale je tady plno lidí ještě. Můžeme to zkusit kousek. Co vy na to? Tak jo. Ty jo, to je krásný auto. Jo, to je. Taky došlo. Si beru v každém případě. Nůž si vem. Já mám bear spray. A jdeme tady na medvědí stezku kolem říčky, kam oni chodí lovit lososy. Je tam. Tím sprayem. Je tady medvěd.
Takže právě jsem viděl svého prvního medvěda. Prvního a druhýho, no, rovnou tam byli dva. Wow. Jsem se úplně nahulil a pak jsem šel do lesa a tam byli medvědi. Aha. Z vrchu je to hezké, tady mám jedno místo na záběr. Tak jo, tak let's go. Než bude úplná tma, protože ono se nám docela sníží. Jo. OK, tak jsme unikli ty vole 5 medvědům, protože jsme museli projít kolem řeky, kde bylo fakt 2 metry od nás 5 medvědů. Máti jsme tam museli nechat. Nebylo, nedalo se jinak. Tak pro ní jedeme teďka. To už je tady. Já nevím. Jo. Ne. Jo, je to ono. Tady jsme ju někde nechali, nebo kus ještě dál, ale dál nemůžu. Je tady. Super. Mamo, pojď. Medvědi tam byli. 9. No a my si připravujeme na poslední den tady v Campbell River. Jedeme na západní část ostrova do Tofína. Akorát bohužel má být strašně špatný počasí. Tak uvidíme, jak to dáme. No a pak pojedeme na jih. Máme tam nějaký urbexy naplánovaný. Nějaký zajímavosti. Ale nechce se mě z Campbell River, abych řekl pravdu. Mám to tady rád a je tady taková pohodička a medvědi, všecko, co chceš z Kanady tady je. Ale musíme dál, život je změna, no. Tak jo, je to tady poslední večer v Campbell River. Jako ne v Kanadě, teď začne teprve pravý peklo, jako teď jedeme na jih a budeme dělat velmi zajímavé věci, které vám zatím nechci prozrazovat, protože budou velmi nelegální. A budou, nesmí se. Jen jsem vám chtěl říct, jak smutní jsme, že musíme odejet z Campbell River. Protože to tady je dobrý, abych tady zevlil, ale už pomalu dochází jako pěkný místa v nejbližším okolí. O, jako oni by nedošli nikdy, ale takový ty highlighty. Jo, už jsme fakt jako prolítali a teďka chceme tak trošku jet na jiný místa, protože celý ostrov je kurva zajímavý. My jsme zatím byli jako v jednom městě. Jo, mám 3 hodiny záznamu a byli jsme v jednom městě. A teďka jich potřebujeme projet za další 4 dny 5, 6 dalších míst. Takže se máte na co těšit. Tímhle asi ukončím ve výsledku první část videa, která se týkala hlavně teda Vancouveru a Campbell River. A v druhé části uvidíte jako totální náser velmi nelegálních věcí, které budeme tady dělat. Takže pokud jste si říkali, v prvním díle chybí urbex, nedal tam urbex, tak bude v druhém díle, bro. Buď v klidu. Tak jo, tak se uvidíme u druhého dílu tohohle videa. Mějte se zatím. Řekni ahoj, Filipe. Ahoj. Filipe. Ahoj, Filipe. Tak, čus.